jel. Co? Jak jel. Tak, aby nedělal spolu. Tak. Musíme tam Kaťa, jak udělat to píčka, Tak, připrav se. A už jste tam spali? Ne, teď tam jdeme. Teď už. Tak ono vlastně až teď bylo hezky, Teď to bylo furt takový. No, teď bylo hezky a teď jsme zrovna...